Tak dnes máme 6 týdnů. Hrají si, ano. Spala. Já si spadla. Maso. Papa. Maso, já si. Neli. Neli. Neli, jupi, pojďte holky, mimina, pojďte, honem, honem. Tady. Maso. Kuřátko, no. Oni pokudou mi blíčko taky, že? No. To je dobrátka Nelinko, viď? Běž papat, Nelly. Ty nechceš? Ty nechceš, Nelly? Co? Nelinko. Nelinko. Ahoj, Nelly. Co tam hledáš? Co? Čildy, nech toho. Co to máš, Jupi? Co to máš, Jupi? Chrobaka nějakého, ty čunče. Vosa sucha. Mimina, pojď, Mandy, pojď s nima ven. No, pojď, Mandy. Mendo. No. Holky, teď jste jedli maso, nechejte tu maminu. Ty čerte, tebe není vůbec poznat.
Yupi, Nelly. Nelly. Lilinka tu je. No. Lilinko. Hlavně pomalu, Lilinka. Kde je Lilinka? Lilinka je dole. Tady je Lili. Vátí Lilinka. Pomalu, Ebinko. Po těch schodech. Nelly. Jupi, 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 ahoj, jupi. Nelinka bude kakat. No, Nelinka kaka. Kaka? Ano. Ano, má. Fuj, ta se nefíká. Fuj. Oj. Dál. Tam je Jasi. Jasi. A mno má. Přestaň, to se neříká. Jasi. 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 Dula, teď. Ahoj, Jasi, ahoj. No ty, haj trliku. Kde ty jsi tam nahoře? Ty Ebule, budeš pořád o tom mluvit? Čura, hodná holka. Leží, Betina. No. Leží, Betina. No jo. Teď. Aby volá ti někdo. Jo. Co ty to tu vyvadíš, Jasi? Co ty to tu vyděláš? Co to dělá, Mandy, Jupi? Jupi, honem. Leze. No. Nelinko, co ty to tu máš, Nelinko? Nelly, Nelly, Nelly. Ono tu je tam. Ale není. Pořád. Mají mě, že? No, mám. A teď si nás obě vyfotíš. Tak to?
ty musíš, můžu si tu amatet? Můžeš, samozřejmě, Lilinko. Bo to je jenom můj... hezky vytáhni celou, neurví. Dobře, babičko. Teď tě pak zavolám, jak budu mít pomoct. Ano. Jupi, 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 jupi. Lejlo, já jsem tě viděla. Já jsem tě viděla. Tak to jsou 6 týdenní štěňatka dneska. Je jasný, že? Jasa sví, že jo, jasi. Jsi čurat? Kakat jdeš. No jo, ty jsi hodná holčička čurala. Ty poslouchej, malá. No, dolů se dá, ale nahoru ještě nevyskočíš. Vidíš to, jupi? No, vidíš to? Pojď do těch schodů. Pojď. Neli. Nelinko. A oni už umí na těch dveřích. Nelinko, pojď, pojď, pojď. Kde je Nela? Tak tady, tady je Nelinka.